dnešním videu, tak se můj brácha stane profesionálním Fortnite hráčem. Můj nápad to nebyl, jo? Tak jsem řekl, OK, pojďme z toho udělat prostě video, kde můj brácha se poprvé učí ne hrát jenom Fortnite, ale poprvé vlastně hraje na počítači. Protože, kdybyste nevěděli, mýmu bráchu je 7 a celkově myš a klávesnice je prostě na něj furt moc velká a hraje akorát na tabletu. Ještě předtím, než začne video, kdo tady nemá odběr, dejte odběr. Chtěli bychom do konce roku 200 000 odběratelů, díky moc a užívejte video. Tak pojď bratře, je to tvoje. Je to tvoje. Takže, mistře Let's Playere, jsi připraven? Jo. Tohle to dělám výslovně na tvoje přání, jo? Jenom protože jsi můj bratr, jinak bych... Pc. Tak chytni myš rukou, na tlačítko play klikni. To je ono. Ale máš tam ještě nějakou cutscenu. Jinak já jsem Fortnite hrál naposled tak jako 2-3 roky zpátky, tak se omlouvám, jo? Ale to bylo přání mýho bratra. Nezapomeňte dát like a odběr se zvonečkem. Dobrá práce. Jak se ti líbí jako grafika, jak bys zhodnotil tuhle tu fajnovou pecičku? 9 z 10. 9 z 10? Tak to je kvalitní hra tím pádem. Od kolika je? Nevím, ale ty určitě hra ještě nemůžeš. No každopádně, když tady lidi dají dostatečný počet lajků, tak mě příště naučíš Roblox, protože ty jsi v tom profesionál, co ty na to? 50 000 lajků. Ty trošku míň, já nejsem ještě tak slavný youtuber. No tak 30. Tak to si nikdy nezahrajem asi, jo. Co, připadáš si jako youtuber? Jo. Budeš let's player, jako budeš točit 3 videa denně z Fortniteu? To zase ne. A je Roblox, tam totiž musíš přidat, že jo. Přehybeš? Do boku. Jo, dobrá práce. Bratře, tak tady si oskoušej. Jako VASD, ukáž, jdi dopředu. Teďka doleva, to je pravá. Tak, dobrý, jo, to půjde. Jo, ty máš malý ruce, tak, ale jako Bčko držíš a zkus jít dopředu a vyskočit najednou. Jo, to půjde, sice mačkáš půlku klávesnice, ale to půjde, dobrý. Tak pojď už teď, sedni k tomu, seš ready, jo? Namasíruju tě, tak a to jsou tvoje první solíčka, bratře, první solíčka. Bude tam winner? Winner, chicken dinner. Snad na první pokus aspoň tak pátý místo. Máš veliké ambice, bratře. Tak, teď už seš v lobině, jo? Dobrá práce. Cítně. Jo, dobrý, jasně. Ty vole, co, chytáš se, tak. A Ečkem pak bereš věci, jo. Mám pocit, že to také. A Kvéčkem stavíš. Ježišmarja, to je vlastně ještě stavění. Ježiš, já to ani nám proskoumaný, vidíš, jak už to nehraju. Padni kam, tak, správně. Teď už to uvidíš tamhle na mapě. A až budeš chtít vyskočit, tak dáš space. Tak, a teď Včko drž, a jdeš rychlejš. Ne, dvojitý, tak. Ale, ne, dej zase space, protože to poletíš dlouho, chápeš? Tak. Až budeš těsně nad zemí, tak otevřít ten parád. Pěkná práce, pěkná. Já tak. Se otevřu sám, takže. Jo, to je, on to tak bývá. Teď padni do nějakého baráku, pober tam zbraň, rozhlídni se i okolo sebe, jestli tam náhodou někdo nepadá. Dobře se zrozumí. Já nejsem tak blbej. Můžeš i skákat. Chci matrošen. No. Ečko. E, jako Eva. Tak, správně, super. Dobře jdeš, dobře. Už po tady někdo střílí! Bratře, uteč! Někdo po tady střílí! Šle z té střechy. Space! Jo, dobré taktiky máš, ok, já tě o to nebudu kecat teda, jo. Vidíš ho před tebou přímo, tamhle. Tam, ne, běž blíž k němu. Space, zase já tě ho zmáčknu, tak, dobrý. Vidíš ho tamhle, tam bude, přesně. No, už asi odešel pryč. Tady je. Tady dole před tebou. Teď staví. Zajímavý souboj. Přeměň zbraň kolečkem. A teď ho vidíš před tebou, tak si... To jde, já. Došli ti náboje, vem krupáč a běž ho umlátit, to je nějaký bot random. Vem krupáč! A utíkej po něm. Kala se, pojď. Bože, on tě zabije bot, ty vole, bratře. Ale proč skáčeš na městě, běž do něj. Běž prostě, ty se s tím nemáš objímat. No, ty přibí. Bratře, tohle to bude těžší, než jsem si myslel. No! No tak co, hraju to poprvé, no. Tady však to není nic špatného, to je dobrá práce. Další zápas, jo, teď tentokrát to třeba bude lepší. Mně jsem blbý zbraně, takže jako... Že jo, to je zbraněma, máš pravdu. Ej, mi nepotřeš mít. Teďka jsem ti vysvětlil základy a osahal jsi to, rozumíš? Takže, teďka nechám tuhle tu hru úplně na tobě, jo? Nebudu tě vůbec do toho kecat. Chceš? Nebo chceš ještě? Ty vole, týpek blbá. On mě ty stream. Aha. Nejvíbom.
To je skvělý, a to je ještě warm up, to ti nic neubere. Už to, už padáš, tak jsi připraven? Jo bratře, to půjde. Už vidíme, když ty jo na mčr a Včko držu toho, správně, správně. Ty, já se potím tady z tebe. Dobře, dobře, teďka co nejrychleji sežeň zbraň. Tamhle. Správně. Když bouchneš do těch barelů tady, tak ti to dá shieldy. No ale už tam máš burce, jakoby, bejte mu vezmu zbraň do ruky, já jsem jako připravený. Ty vole. Kvéčko, kvéčko, kvéčko! Tady je kvr, kvr, tak. Kvr, kvr zmáčky! Jak bys to komentoval? Tak je, hej, report nem je, ne? Oni potom cheatovali. Byli moc dobrý, ne? Byli moc dobrý, report nem je. Report player, a za co je report nem? Počkej. Cheating and hacking. Doteď se nedařilo, ale to je v pohodě. Dám ti masáž. Doprostřed. Tak jo, okej. Okay. Tam by bylo nejvíc lidí, ale v pohodě. Ty vole, počkat. Ty. Prostředek. Ne. Spo... Pohodě, pohodě. To je bot, ten ti může prodat nějaký věci, ale to je jedno. Jdi se lootit. Ečko, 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 E jako tak. Kolečkem si změní tu zbraň. Tak, geniální. Tak co, jak to jde? V pohodě. Jo. Sedím někdo. Ale budeš tady sedět, dokud nebudeš v top 50, OK? Teď jsi 62. Ano. Bedná. No, tak, ale furt stavíš, tak Včko. No, k ní a Ečko. Drž, drž ho. Tak, geniální, tvoje první bedna otevřená. Už tady někdo, slyšíš ty kroky? Máš tady borce. Ale, sakra. Musíš ještě trénovat. Ty místa mohl jsem být v 50. A znova bratře, budeš tady si tak dlouho, dokud nevyhraješ. Ne, to ne, zase to bychom tady nemohli být rok v kuse, jo, takže. Ale jako správný coach, tak musíš vidět, že ten coach je prostě profesionál, takže teď ti ukážu profesionální hru, kde vyhraju, jo? Šifle, já jsem zapomněl, jak se to hraje tohle. Geniální, bratře. Neu, víš, co uděláme? Ty budeš mít klávesnici a já budu mít myš, jo? Teď to vyhrajem. Tak, Bčko. Tak, dobrý, dobrý. No jo, to je o něčem jiným už. Cítíš tu výhru už? Jak je za rohem? Cítíš nebo ne? Tak díky za ignor. Čekaj, já můžu určovat směr. Tak, letíme třeba tamhle do těch baráků, jo? Tak. Vyjdi do toho baráku, prut nechcem, běž dál, to nechcem, jdem nahoru tady, tak, to seber, seber. Dobrý, drž Ečko, podrž ho. Tak a proběhni tady okolo, tak, dobrý, dobrý, tamhle další vidíš, to jsou náboje, tak, Ečko. Jo, geniální bratře, my jsme neporazitelní, bachaj, tady někdo s náma, slyšíš ty kroky? Jo. Někdo tady má i auto, tady Ečko. O můj bože, jdi, projdi tam, kde střílej, střílej pod náma. Tak dej space. Dobře, dobře. Mhm, tak nic. Mám ještě to aha. Pojď. Ne, neskákej, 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 ale netrefím, neskákej! Bratře, proč jsi skákal? Aby mě trefil. Znova. Jdeme jim rozsekat kaďák. Tak, znova, já mám myš, jo, teďka. Znova lépe. Tentokrát, já ti Liška řeknu, abys vyskočil, jo. Liška, klidně, jakoby, operuj dvěma rukama, protože máš menší ruce, tak ať jsi jako připraven. Kam budeme skákat? Třeba sem? Tak zase Mko zmáčkni. Tak a skákej. Geniální. My jsme duo normálně, my hrajeme duo v soulech. Počkej, tak třeba na tamhle ten zadní barák, jo. Už tady někdo je před náma, počkej, myslím, chcem chvíli přežít totiž, víš. Tak, Ečko. Ečko. A jdeme. Tady nahoru jdem, tak. Nějakou zbraň. Tady Ečko, Ečko, rychlou to. Dobrý, počkej, někoho tady máme. Dobrý, pohodě, ty jsou, to je zovedle. Dí. Dobrá práce, dobrá práce. Zatím žijeme, bratře. My jsme neporazitelní. Tady někdo někde bude. Tady. Máme ho, bratře, náš první společný kill. Erko, zmáčkni, Erko. R, tady vedle, tady, tak dobrý, zmáčknu jsem já. Tak a jdeme, protože ještě nahoře máme borce. Tady je, vidíš? Popatrovejš. Skoč! Pozdě. Vždycky, když já přebím, tak musíš skočit, víš? Aby nás jako netrefil. Dáš si poslední hru? Nějakou samotnou? Ještě dvě? A úplně sám? Jo. Tak jo. Dobře, přenechávám ti to. Je to tvoje reži. Je to tvoje. Takže. Dopadnem. Je to zajímavě. Když dopadnu sami. Jak se ti daří zatím? Jako v pohodě. Jo? Tady má být bedna. Ty vole, týpek. Ty vole, tamhle?
Dobře jdeš, dobře. Ty vole, ty vole. No to snad ne. Jak je to možný? On na mě šel ze zad. Ze zad na tebe šel? Jo. Tak to pak jo. Otočil, abo jsem mrtvý. Tak poslední hru a tentokrát to musí být, jo? Musím se vžít do role youtubera a začít to co nejvíc komentovat. Tyhle tamhle týpek, no tak to je výborný hned ze začátku. Proč on tady zrovna? Je pryč od něj, ne? Chci, ale potřebuji mat troš nastavení. Jo. Ty vole, debilní týpek. No to je výborný. To snad ne. Počkej, takže předtím si tý hře dal 9 z 10, kolik dáváš teď? 6. 6, už je to fakt na hovno hrát, co? Naprosto chápu.